Vítám vás u této meditace na otevření a harmonizaci třetího oka, 6. čakry. Udělejte si pohodlí, zavřete oči a dovolte si vstoupit do nádherného prostoru klidu a důvěry. Svou pozornost přeneste k dechu. Nadechněte se a s výdechem uvolněte napětí. Vnímejte, jak se s každým nádechem vaše tělo naplňuje energií a s každým výdechem se uvolňuje a rozpouští vše, co už nepotřebujete. Nádech a výdech. Jste jen vy a váš dech. Není už nic, co byste ještě museli stihnout nebo dokončit. A nyní nechte dech plynout přirozeně. Jen pozorujte a vnímejte, jak se vzdalujete vnějšímu hlučnému světu. A naopak, jak se přibližujete víc a víc sami sobě, svému nitru. Tady uvnitř ve svém nitru nacházíte ticho a prostor, kde není potřeba nic řešit ani hodnotit. Jen jste a dýcháte. Nyní přeneste svou pozornost do oblasti mezi obočím, doprostřed čela. Tady na tomto místě sídlí 6. čakra, Ájna čakra, nazývaná také třetí oko. Je centrem naší intuice, vhledu a vnitřní moudrosti. Symbolizuje schopnost vidět za hranice běžného vnímání, rozeznat pravdu od iluze. Tato čakra je spojena s důvěrou v naši intuici, s vnitřním vhledem a schopností naslouchat tomu jemnému, tichému hlásku naší duše. Když je tato čakra v rovnováze, cítíme jasno v myšlenkách, otevřenost novým pohledům a propojení s hlubším poznáním. Umíme předvídat, jsme pokorní a chápeme, co znamená kouzlo bytí v přítomném okamžiku.
a také v něm umíme žít. Naopak, když je 6. čakra zablokovaná nebo v nerovnováze, můžeme zažívat zmatek, zahlcení myšlenkami, nepříjemné tlaky v oblasti hlavy, často i migrény a problémy se zrakem, protože nejsme přístupní duchovnímu bytí. Nechceme vidět i něco jiného. Odmítáme jakoukoliv víru nebo filozofii. Řídíme se pouze tím, co se dá logicky anebo vědecky vysvětlit. Zvuková vibrace pro 6. čakru je mantra Om. A tak pojďte nyní v duchu několikrát zopakovat tuto mantru. Om. Představte si nyní uprostřed vašeho čela jemné, indigově modré světlo. S každým nádechem se toto světlo rozjasňuje. Stává se silnějším, jasnějším a zářivějším. S každým výdechem odnáší vše, co vám brání vidět pravdu a naslouchat své intuici. Nechte tímto nádherným modrým světlem prozářit celou vaši hlavu. Dovolte si vnímat lehkost, klid a jasnou mysl. Nyní se jen ponořte do ticha. Dovolte si chvíli zůstat v tomto prostoru klidu a světla.
A nyní pomalu přeneste svou pozornost zpátky k tělu. Vnímejte dech, ruce, nohy. Vnímejte prostor, ve kterém se právě nacházíte. Až budete připravení, otevřete oči.